vítám vás u mého prvního vlogu. Jsem u Kači doma a právě se chystá dělat lívance. Tak se na to sami podívejte. No, jelikož už byla 20. hodina a já se poroučím domů, tak se rozloučíme. Tak v dalším ahoj a výsledné dílo uvidíte na konci. Máte se na co těšit.